soud vydal předběžné opatření ohledně rožnovských škol. Ředitelé škol ze Vsetína obhajovali své setrvání ve funkcích. Badmintonový turnaj přilákal do Rožnova téměř 70 hráčů. Polovina pracovního týdne je za námi. Co nového se událo na Valašsku, uvidíte v příštích minutách. Rodiče dětí, které navštěvují Rožnovskou školu Koryčanské Paseky a základní školu Záhumení, si mohou vydechnout. Alespoň prozatím firma IPR, které vlastnictví obou budov před nedávnem přiřkl krajský soud, s nimi zatím nemůže volně nakládat. O předběžném opatření rozhodl okresní soud ve Vsetíně, který tak vyhověl žádosti města. Krajský soud přednedávnem rozhodl ve prospěch Rožnova pod Radhoštěm ve věci sporného vlastnictví několika desítek nemovitostí. Čtyři z nich by ale měly být majetkem společnosti IPR, mezi nimi i budova mateřské školy Koryčanské Paseky a základní školy Záhumení. Poslední zprávou je, že okresní soud, zastoupený paní doktorkou Majerovou, přijal náš návrh na vydání předběžného opatření k těm čtyřem sporným nemovitostem, které krajský soud přiřkl firmě Immobilien Pirker Reality. Pro společnost IPR to znamená, že zatím nesmí s těmito nemovitostmi volně nakládat. Pravdou je, že firma IPR nás oslovila s žádostí o zaplacení nájmu za užívání těchto budov, což my samozřejmě budeme rozporovat. Kromě návrhu na vydání předběžného opatření podalo město Rožnov pod Radhoštěm dovolání k nejvyššímu soudu. Prozatím se na chodu obou škol nic nemění. Nám zatím žádná omezení nevznikají, nevím o žádném důvodu, který by nás přinutil tato zařízení opustit a změnit systém fungování školy a školky. Rozhodnutí nejvyššího soudu o dovolání může být otázkou několika měsíců, ale i let. Po celou tuto dobu bude v platnosti předběžné opatření, podle kterého IPR tyto nemovitosti nesmí převést na jinou osobu nebo je jakkoliv právně zatížit. Každých 6 let rozhodují radnice o personálním obsazení ředitelských pozic ve svých školských zařízení. Nejinak tomu je i ve Vsetíně. Rada města na svém včerejším zasedání schválila výsledky pohovorů s řediteli škol, které rozhodly o jejich dalším fungování ve vedení organizace. Všichni ředitelé vsetínských základních a mateřských škol pokračují dál ve svých funkcích. Právě to na svém posledním zasedání schválili vsetínští radní. Toto rozhodnutí padlo na základě výsledků pohovorů, které s řediteli probíhaly v minulých týdnech. Nebyly však jediným kritériem. Na školách prochází každý rok ohodnocení spokojenosti jak zaměstnanců školy, jak žáků školy, potom i rodičů se školou a samozřejmě i my máme své kontrolní mechanismy, takže jsme necítili potřebu dělat vyloženě rekonkurzy. Komise hlavně hodnotila, jak chtějí ředitelé školu vést v příštím období. Tak především tam měli ředitelé předložit a okomentovat hospodaření své organizace a plán hospodaření na další roky, protože s těmi penězmi se budeme potýkat všichni a dále potom vize své školy a jak chtějí reagovat právě na změny, které třeba školský zákon a trendy ve školství přináší. Nás také zajímalo, co základní školy ve Vsetíně v příštích letech čeká. Tak na žádnou výraznou změnu v našem vsetínském školství nechystáme. Samozřejmě pokud ředitelé budou odcházet do důchodu, tak bude vypisován konkurs na toto místo. V těchto dnech vlastně vzniká i nějaká koncepce školství, která tady tento stav nějakým způsobem posuzuje a všechny kroky jsou konzultovány jak s řediteli škol, tak s ředitelkami mateřských škol. To, že ale počet základních škol ve Vsetíně bude i nadále stejný, nemůže do budoucna nikdo zaručit. Ve Vsetíně totiž dlouhodobě klesá demografická křivka. Záměr zřídit ve Vsetíně chráněné bydlení pro osoby s lehkým mentálním postižením představili včera na jednání radních zástupci Zlínského kraje. Plán je součástí transformace velkých sociálních zařízení, jako je například Ústav pro osoby se zdravotním postižením v Zašově. Právě některé jeho klienty chce kraj přestěhovat do Vsetína. Na úterní jednání vsetínských radních byla připravena prezentace Zlínského kraje, která byla věnována transformaci domovů pro osoby se zdravotním postižením. Na Vsetínsku se týká domova v Zašové. V domově v Zašové je řada klientů, kteří nejsou vhodnými klienty této služby, a to z toho důvodu, že jsou v daleko větší míře samostatnější a schopní samostatného života, než co jim domov v Zašové umožňuje. Tyto klienty bychom rádi přemístili do jiných typů
služeb, jako je chráněné bydlení. A právě záměr vybudovat chráněné bydlení se týká Vsetína. Konkrétně se uvažuje o využití této budovy bývalé poradny na Smetanově ulici. Je to objekt Zlínského kraje a dispozičně by byl po určité rekonstrukci vhodný pro takovou menší domácnost pro maximálně 6 těchto klientů. Dalším místem, o kterém se také mluvilo, je tato bývalá provozovna ve Vsetínské Rokytnici. Pro vedení města jsou informace o záměru kraje velmi důležité, a to i kvůli informování občanů. Jsme rádi, že Zlínský kraj nám představil, pro kolik klientů asi zvažuje využití těchto budov, v jakém rozsahu jim bude poskytována péče a také nakolik klienti jsou nebo nejsou samostatní. Rada města záměr zřízení chráněného bydlení pro klienty se zdravotním postižením vzala na vědomí. Uvažujeme o řešení této situace a posunu klientů v průběhu nebo do konce roku 2012 postupně. S tím, že personál by v této službě byl 24 hodin denně pro začátek, než klienti se zadaptují a než přesně budeme odborně schopni odhadnout, jakou míru podpory v jakém rozsahu budou potřebovat. Uplynulou sobotu si museli mladí členové rybářského kroužku z Valašského Meziříčí přivstat. Čekala je brigáda na úklid jezírek Chorýnská oka podél břehu řeky Bečvy. Zároveň zahájili letošní rybářskou sezónu prvním nahozením udiček. Jakub a Dominik jsou kamarádi, chodí spolu do rybářského kroužku při Valašsko-Meziříčském středisku volného času Domeček. Společně s dalšími 20 mladými rybáři se v sobotu 21. dubna pustili do čištění břehů řeky Bečvy. Sbírali jsme tu papíry, plechovky, plechy, různé další věci. Sbírali jsme lokalitu takzvanou Tůně pod Jiřinkou. Patří to do revíru, který spadá v místní organizaci ve Valašském Meziříčí, nebo rybářské organizaci. A sbírali jsme vlastně kolem břehů odpadky, které tady nechají dospělí rybáři. Dobrovolná brigáda se konala v rámci Mezinárodního svátku Den země. V průběhu dopoledne se dětem podařilo odpadky naplnit 10 velkých igelitových pytlů, poté je čekala zasloužená odměna. Teď bude následovat taková odměna pro děcka a to bude první cvičný lov ve vodě, takže si vlastně naživo zachytají zúročí zkušenosti, které získali v kroužku. Pod dozorem zkušených vedoucích Radka Stolaře a Petra Holáně si začínající rybáři postupně zasvěcují do tajů rybářského umění. Do rybářského kroužku chodím od září a teď tu děláme brigádu a vlastně teď budeme chytat. Další praktický lov rybářského kroužku se uskuteční 1. května na rybníku v Podlesí. V neděli 6. května čekají na kluky praktické zkoušky k získání rybářského lístku spojené s dětskými rybářskými závody. Volejbalisté Frenštátu hostili vedoucí tým krajského přeboru ŠSK Beskydy z Frýdku Místku. První utkání prohráli, ale ve druhém silnému soupeři nedarovali ani set, zvítězili 3-0 a postarali se tak o překvapení kola. Jeden ze tří nejlepších týmů krajského přeboru ŠSK Beskydy z Frýdku Místku byl soupeřem volejbalistů Frenštátu v utkáních 35. a 36. kola. Domácí hrají v černých dresech, chtěli silnému soupeři vzdorovat, jenže v tomto prvním duelu tahali od začátku za kratší konec. První set prohráli 19-25. Ještě hůře pro ně dopadla druhá sada. Po vyrovnaném začátku hosté rozjeli dlouhou šňůru, kterou Frenštát nedokázal zastavit a set ztratil v poměru 15-25. Také v této třetí sadě se zpočátku oba týmy střídali ve vedení. Pak ale začal Frenštát zaostávat. Koncovka opět patřila volejbalistům z Frýdku Místku a domácí nakonec podlehli 20-25. Jenže druhý zápas se od prvního lišil jako den a noc. Frenštát úvodní set vyhrál poměrně hladce 25-19 a zaskočený soupeř už nedokázal odpovědět. Druhý i třetí set a tím i celé utkání patřili domácím, kteří se tím postarali o překvapení kola. Přes porážku zůstává ŠSK Beskydy v čele tabulky, o bod před druhým Novým Jičínem a třetí Porubou. Frenštát je šestý a příští dvě kola hraje pocítí před posledních Kozlovic. V Rožnově se hrál badmintonový turnaj žáků o Valašský Frgálek. Domácí naděje se v silné konkurenci téměř 70 hráčů z celé Moravy nestratili. Roman Španěl byl třetí a Lucka Polášková pátá.
Valeský Frgálek, turnaj žáků ve dvou hrách, pořádal rožnovský oddíl badmintonu. Je určen začínajícím hráčům registrovaným i neregistrovaným, kteří v tomto stále velmi oblíbeném sportu sbírají první zkušenosti. Také proto se turnaj nehraje obvyklým vyřazovacím způsobem, ale každého hráče čeká 5 utkání a počet vyhraných výměn rozhoduje o celkovém pořadí. Letošního ročníku se zúčastnilo téměř 70 hráčů z 9 moravských klubů. Mezi nimi bylo i 14 badmintonistů z Rožnova. Sbírali úspěchy hlavně v kategoriích mladších žáků a žákyň. Domácí Otépková v tomto utkání porazila poslední Bílkovou z Českého Těšína, a to ve dvou setech 15-6 a 15-4, ale v dalších čtyřech zápasech měla mnohem silnější soupeřky a nakonec skončila na 14. místě z 22 hráček. Nejlepší z Rožnovanek byla 5. Polášková. Ještě více se dařilo žákům, z nich Španěl bojoval o výhru v turnaji a nakonec skončil těsně 3. Další domácí hráč Bojda byl 7. Oddíl badmintonu TJ Rožnov pod Radhoštěm slaví letos 35 let od svého založení. A tradiční turnaj o Valeský Frgálek opět dokázal, že patří k jeho nejlepším akcím. Z dnešního zpravodajství je to všechno. I zítra se s vámi budu těšit na viděnou u dalších zpráv televize Beskyd.